Zdravíčko, v minulém díle jsem mimo jiné upravoval kraví farmu, aby lépe odpadávali, aby se lépe vysouvali telata. Takže na začátku tohoto dílu si tam nějaké telata nasypu a podíváme se, kolik z toho bude zisku. Vezmu si, aha, já mám dokonce nějaké, ale potřebuji jich víc, řekněme 46, to je dost. Tak, vezmu si něco, čím je namnožím, pustím jim vodu a postavím se a budu držet a budu rozdávat. Ono to bohužel nestačí, jenom tak si stát, držet a rozdávat. Je tu asi 40 krav v tom té komůrce, takže zhruba 20 telat by se mělo podařit a mělo by mi zbýt, jelikož tam je těch krav asi 40 a já jsem měl nějakých snad 46 těch ubylí, takže by mi mělo zbýt možná jenom 6 klasů, když se mi podaří všechny nakrmit, což není tak jednoduché. Je otázka teda, jestli není rychlejší chodit tady v takovémto výběhu prostě a rozdávat obilí a pak tam mečem to pobít. Záleží. Myslím si, že časově to je asi srovnatelné. Tady akorát je teda ta výhoda, že pak máte ty výsledky všechny v bedně, kde si pro ně už jenom dojdete. Záleží. Tak ještě 11 mi jich zbylo. Ještě někomu se podaří dát? Asi ne, asi vše. Ještě jeden dostal. Jsem stáhnu to na 9? Asi ne. Tak jo, takže to je asi všechno obilí, které se mi tam podařilo dostat. Vypneme vodu. Tady už jsou nějaké telata napadané, ale jak je vidět, tady by někde mělo být vidět, že jsou tam ještě, i když vytáhnu obilí, dostane se to ke mně, něco nedostane. Že tam bývají vidět prostě dole hlavy těch telat, že tam jsou, jo, ta voda je všechny nevyplaví, to byla ta úprava. Takže teďka vysunu ještě zbytek telat tady tímto pístem. Cvak, cvak. Jo, dobrý. No a telata jsou tady. V bedně tu nic není. Takže uvidíme, kolik to hodí čeho. Jo, vezmu si tady XPčka ještě. Už mám 50. Level 50. Tak a pustíme jim tam lávu. Šupka a dobrý. Tak. Tady je průchod, nevím, jestli jsem to už říkal minule, že jsem si to udělal novou cestu ke krávám. Je to tady od centrálního kopulové místnosti. A jsou tu vidět další úpravy. Celá místnost je zvětšená. Schody jsou upravené do tmavá. Tady je udělaná okraj, lem. Takhle to vypadá z hůry. Myslím, že to trošku vyniklo a další samozřejmě úpravy jsou ještě na cestě a v plánu. Co mám dále v plánu? Někde tu pec ukrýt, tady tu farmu celou přebudovat, posunout a zapustit ji do zdi, aby netrčela. Totéž farma na jídlo. Taktéž tady to těsně ty schody si zavazí, tady jsem musel vysekat část těch schodů, aby šlo chodit po tady těch spodních schodech. Tady vidíte, jak ty schody mají vypadat normálně, čili prostě souvislé tlusté schody a tady jsou v nich, jo, vykousnuté díry. Takže celou tu farmu mám v plánu posunout tam tím směrem, aby opět netrčela ze zdí, momentálně sklizená, nevadí. A tady asi zakulatím rohy té místnosti, aby byla kulatější. A budou tu ještě další farmy. Další věc je, že vykopu strop. Strop půjde pryč, mně se to až tak nelíbí, takže tady bude výhled až na kopuli. S tím, že tu zůstanou nějaké takové přesahy částečně z boku, že budou, jo, trčet takové lemy nějaké. Uvažu, jaj, se skok dolů, nevadí. Tak když už jsme dole, tak tady je další věc, kterou čeká úprava. Tady tato místnost je taková
centrála docela, co se týče dolních věcí, je tu východ, jednak je tu maják, tady je dole maják, tam tím směrem je ta, jak se jí to říká, opuštěný důl. Tady se jde na vláček, který jede k pavoukům, k pavoučí farmě, jeskyní pavouci. Tady se jde dále, přičemž zase tady hned jsou dveře, které vedou do stromofarmy. Pod stromofarmou je, jak se jim to říká, slizonská farma, slajmové. A takže tady je to všechno na jednom místě takhle skoncentrované, tady to pak ještě vede dál dolů. Tady je vidět, že vede ta železnice směrem k těm pavoukům. Tady to vede zase dál, je tu branch má někde směrem a tak dále. Takže tady je to takové centrální. A já mám v plánu to tu celé rozkopat a udělat tu opravdu nějakou centrální místnost velkou, ze které povedou všechny ty východy někam dále a trošku to jakoby přehlední. Tady je to multiúrovňová křižovatka, všelijak členitá. Zapomponovat do toho nějak i ten portál a tak dále. Takže tady budou, mě čekají úpravy další. Tento díl bude takový spíš bilanční a plánovací, protože teď jsem delší dobu hrál, nechtělo se mi moc mluvit o toho hraní, takže jsem hrál, to mě bavilo stále, baví, ale hrál jsem tak, abych vlastně žádné velké změny neudělal, které by šly mimo kameru. Takže jsem dělal takové drobné úpravy, různě jsem zarovnával věci a začišťoval a vymýšlel další projekty. Stromofarma, to bude další věc. Teď to je tak, že já jdu se sekirou, že jo, posekám dřevo se sbírám a pak tu čekám, až opadají všechny listy, abych se sbíral sazenice a neplýtval. To je zbytečné, takže to udělám tak, že pod podlahou bude jezdit vláček s hoprem, který bude skrz podlahu sbírat to, co opadá a svážet to do jednoho místa, do bedny. Takže už jenom posekám stromy, se sbírám, ani nemusím se sbírat to dřevo, jde o to jenom posekat ty stromy. A pak můžu jít pryč, případně zasadit nové sazeničky a jít pryč, protože to, co pak později opadá, všechno to se sbírá vláček. Takže takový je plán, to taky bude jedna z dalších úprav. Tak, tady ty věci typu rozkopání toho centrálního prostoru a vytvoření té křižovatky, to nemám v plánu nahrávat. Myslím si, že to bude prostě spousta kopání a takového jako zkoušení, že to asi nebude příliš zajímavé. Pokud to budete chtít vidět, pokud tak se ozvěte v komentářích, dá se to vymyslet. Další možnost, další věc v nabídce je, že tady ty věci typu velké kopání a upravování budu streamovat na Twitchi. Takže pokud máte zájem to sledovat, tak dejte vědět a já bych pouvažoval, zkusil to vymyslet, abych to mohl streamovat. Pokud neznáte Twitch, tak ono tam, jednak to můžete sledovat teda v reálném čase a chatovat tam se mnou vlastně, dívat se, jak já hraju, jo, naživo, vysílání, prostě přímý přenos. Ale navíc ten záznam tam pak je uložený, myslím, 7 dní, tam je ke zhlédnutí zpětně. Takže pokud nejste ti, co by tam jako někde v noci naživo se mnou chatovali, ale přesto by vás to zajímalo, tak i tak napište do komentáře, že chcete stream, protože to tam bude v archivu, takže si to můžete pustit v klidu. Už ne, jak se to řekne, přímý přenos, ale ze záznamu. Ale pokud chcete sledovat, jak někdo 3-4 hodiny kope a řeší místnost, tak jsem asi schopen to tam dodat. Takže to by bylo zhruba tady, pár jenom jednoduchých. Tady jsem ještě doplnil jsem bedny všude, takže teď je to symetrické. Ty bez prázdné rámečky, to jsou prázdné bedny. Tak, to je ukázka teda, co se dělo. Jinak je to docela zajímavá zkušenost, doporučuju si zkusit někdy opravdu hrát Minecraft tak, že si zakážete jakékoliv nové projekty, velké akce, ale opravdu jenom dodělávky, prostě drobnosti dodělávat, předizajnovávat věci a podobně. To omezení docela dělá to zajímavým tu hru, aspoň pro mě. Nebo jinak zajímavou.
Tak, půjdeme se podívat ještě, tam jsme byli dole, tady jsem vám ukázal tu hlavní místnost změny. Také budu stavět mob trapku, abych tam získal od jak se jim říká, creeperů střelný prach, který tady pak budu používat, udělám s něho TNTčko a tady tohle všechno chci odstřílet pryč, aby se ta kopule vyloupla tady z toho okolní, z té okolní skály. Na to bude potřeba dost TNT, to znamená dost střelného prachu, který teda musím nashromáždit. Půjdeme se podívat na vesničany zatím, tady pod lávou zatím úspěšně telata se chystají vyrůst a zemřít. Tady jsem masivně osvětloval, tady je vidět, poušť je teďka hodně osvětlená, pořád to ještě není bezpečná cesta, přesto ty potvory se ještě rodí příliš blízko té osvětlené části, ale postupně to rozšiřuju, nejdřív byla stezka, řetězec, torček a postupně tady rozšiřuju do strany, ale jo, už se dívám, že se tu dá v noci projít bezkonfliktně, takže už je to docela slušné. Co se týče vesničanů, nachytal jsem tu dva golemy, kteří byli mimo tu centrální část, musel jsem je zabít ručně mečem, abych udělal prostor pro další, takže nevím, něco je jinak, než tvrdí Vicky. Evidentně mám prostor 20x20, Vicky tvrdí, že v prostoru 16x16, takže mám ještě rezervu a stejně jsem potkal golemy, kteří chodili tady, v této části, kde teď chodím já. Takže něco je špatně, jejda. Tady, aha, tady to zrovna zavřeli, to znamená, teď tam někde dopadl. To je divné. Ale dobré je, že se teď přesunuli vesničané, vždycky byli tam v té části a teď jsou tady přímo u té díry padací, takže teď je optimální čas je sbírat, tady budou hodně padat. Ale pojďme se podívat, jak to tam teď vypadá. Takže jak to je tady? Já si tady vyložím, jsem donesl za do okolností nějaké, které jsem tam sklízel, melouny a tak dále. Tady mám nasyslené věci, které s kterými se dá obchodovat, zvesničany. A tady je můj plný hotel opět. Doplnil jsem si tu cedulky, co který z těch vesničanů poskytuje. Takže už mám jedno z hlavních jeněžný dotek. A teď ještě čekám, až trefím nějakého, který bude mít štěstí 3. Mám tady štěstí 2 někoho. Tady někde bude brana 4, tenhle umí štěstí 2. Proč tu slyším zombíky? Ty slyším asi nahoře nad sebou, že? Tady nejsou, doufám, nikde. Dobrý. Tak, takže jsem si je tady tak jako vyhezkal, mám tu jednoduchý přehled, co který prodává. Všechno jsou to bílý, akorát tenhle je na jídlo, od toho kupuju. No, když potřebuji smaragdy, tak měním za jídlo s ním, abych mohl za ty smaragdy si kupovat knihy u vesničanů. To jsem vám ještě zapomněl ukázat, tam to je v kopuli už mám teda nakoupené knížky, několik kněžných doteků a různých právě obrana 4 nebo kolik to je a takové ty nejlepší kousky jsem si snažil nakupovat. A jelikož už je tady plno a já potřebuji ještě další věci, jako třeba to štěstí 3 a už se mi to nevyhodilo další, tak mám v plánu tady začít kopat tunel. Ještě si to proměřím v souřadnice, jestli to je správně. A tady pořád rovně, v podstatě nevím, jestli výškově to není špatně, ale co se týče jakoby pořád rovně kopat, tak trefím kopuli, když budu pořád rovně kopat odsud. Takže bych tady natáhl železnici, železa mám teďka poměrně hodně díky golemu. Takže bych tady natáhl železnici a tady bych si vždycky, když už si nějakého teda vyberu, že je dobrý, tak ho naložím do vozíku, pošlu si ho do kopule a tam si je vyložím a udělám si tam obdobu tohoto hotelu pro ty už vybrané vesničany, nebude tam žádná padací díra, kde bych je chtěl se jí zbavovat, takže to bude jednodušší, nebudou tam žádné písty, budou to opravdu jenom komůrka, stěna, prostě jeden vesničan vedle druhého, akorát oddělení, aby se nemíchali dohromady a tam s nimi pak budu obchodovat, takže tady to bude jenom takový buffer, taková přechodný zásobník, kde když si je pustím, tak si je pak buď se jich zbavím, nebo si je tu vyfiltruju a ve chvíli, kdy si je vyfiltruju,
půjdou zase dál do základny. Tady asi budou, jo, jsou tu, no, ale nemám je kam dát a někdo je hrne. Zdá se, že jich tu je opravdu hodně. Fíha. Někde muselo dojít nějaké chybě, že jsem napadali. Protože ty dveře, kterými sem padají, měly být zavřené, protože tady je plno. Takže nevím, ale v pohodě, jakmile začnu odvážet ty, tak mám nahoře nastřádané aspoň další, kteří mi se můžou padat. Takže to jsou změny. A nevím ještě, co dalšího by se mělo předvést. To jsme všechno probrali, takže to se chystá zhruba do příště. Jak asi slyšíte už u tohoto videa, zkouším nový zvuk. Kromě toho, že je tam podkresová hudba vložená, aby trošku zamaskovala to, jak mi hučí a šumí počítač, tak jsou tam ještě další kouzla s kompresory a expandéry, které dynamicky stišují zvuky hry během mého mluvení, takže hudba může být, nebo hudba, hra samotná může být relativně hlasitě a přesto mě nepřekřičí, protože ve chvíli, kdy promluvím, tak se hra stiší. To je taková taky moje drobná posedlost, že u většiny, aspoň tedy Minecraftových videí, let's playů, často se stává taková ta situace, to nesnáším, kdy ten hráč říká, tady jsou, slyšíte zombíky nebo slyšíte kostlice, a my jako diváci nic neslyšíme, protože má samozřejmě hlasitost staženou, aby byl slyšet přes zvuky hry, a tím pádem to, co on slyší, není to, co slyšíme my. Takže já se snažím o to, aby opravdu jste slyšeli to tež, co já, čili aby ta hudba, zvuk hry byl hlasitě. Tady právě například jsou dost hlasité krávy a přesto, pokud jsem to udělal dobře, byste mi měli rozumět a měli byste mě slyšet i přesto, že tu ty krávy dost hlasitě hlasiťují. Ale když přestanu mluvit, tak by zase měly být slyšet krávy. Tady ty malé mrchy furt ještě nevyrostly, takže jsem to stihl asi projít docela rychle. Já tu chvilku postojím třeba a ještě vám povím teda nejbližší plány. Takže pokud se někdo neozve, že by to chtěl nějak jinak, tak budu dělat ty designové úpravy, prokopávat strop v kopulí a dole ten to hlavní nádraží upravovat a takovéhle úpravy. A to bude mimo kameru, ale co bude na kameru, nejbližší díly by měly být jednak teda. To jsou ty dvě věci. Jednak úprava stromové farmy, aby to tam sbíral vláček pod podlahou. To bude jedna věc, kterou uvidíte, doufám. A další bude ta moptrapka. Ta bude stát někde tam nad vodou, pravděpodobně směrem k vjezdu do zálivu, který vede sem. A to bude taky zábavná akce. Takže já tady počkám. Střihnu to, abychom viděli, jak dopadly telata. Tak už to začalo. Krávy vyrostly a umírají pod lávou. Postupně podle toho, jak je která stará, tak dorůstá. Takže by za chviličku mělo být hotovo. Pojďte. Já jsem tam to obilí patlal asi minutu možná, takže asi minutu by mohlo trvat, než všechny vyrostou. Protože jsou narozené všechny v rozmezí jedné minuty. Ještě dvě, že by? Poslední dvě. Jo, nikdy je lepší nevyrůst. Zůstat dítětem. Jak se člověk stane stejkem. Tak, to je poslední asi. Jo, hotovo. Všechny telata, vypneme lávu. Podívám se do bedny. Čili takhle. 40 stejků, 20 kůží.
na jeden cyklus. To se docela dá, si myslím. Takže tolik plány a novinky od minula. Mějte se.